Čau lidi, zdravím vás Bubra k tomu dalšího videa. Tentokrát to je takový unboxing. Objednal jsem si díly na Babetu 210 na tu s tím dekompresorem, kterou teďka dávám dokupy. A tohle video vlastně vy vidíte teďka předčasně. Já jsem zhruba teďka nějak, dalo by se říct, za půlkou té renovace. A tady tohle je hlavní balík s věcma, které budou potřeba na tu Babetu, který jsem objednával. Byl to teda asi nejdražší balík v mém životě, co jsem objednával na díly zároveň na Babetu. Ten balík stál nějakých 5200, myslím. No a my si teďka v tomhle tom udělám jakový unboxing a vy aspoň můžete vidět, co všechno vlastně se na té Babetě bude měnit a co všechno bude nový. Tak jo, jdu na to. Tak. Jenom doufám, že tam dali opravdu všechno, jsem to objednával narychlo. Ještě abych tomu řekl tou storku, tak já jsem to vlastně objednával, že mi kámoš napsal, že jsem se s ním zrovna bavil přes Facebook a nějak došlo téma na to, že budou objednávat díly, ale mi říkal, že budou mít vlastně tenhle týden, že mají už dovolenou Motomax, tak jsem to honem narychlo ve čtvrtek večer objednával, jenomže tam měli nějakou chybu a já jsem to tam asi hodinu a půl všechny ty věci, co jsem potřeboval, naskládával, třikrát jsem ten obchod prolezl tam a zpátky, abych tam měl úplně všechno. No a samozřejmě, klikl jsem na košík, na pořádku, tam objednat, a samozřejmě váš košík je prázdný, jsem si říkal, to si ze mě děláte prdel, jak já tady hodinu a půl jak šašek dávám ty věci do košíku a najednou košík je prázdný, no. Tak jsem říkal, nic, mrda na to, jelikož ty díly jsem potřeboval, tak jsem musel, znovu jsem tam všechno prolezl, rychle jsem tam během půl hodiny, vlastně tři čtvrtě hodiny, to je jedno, naklikal, protože už bylo snad někdy okolo půlnoci, já jsem další den šel na brigádu, takže vlastně jsem tam musel naházet. A právě teďka doufám, že tam mám všechno. Takže to se teďka uvidí. No. Jinak ještě budu objednávat další věci, které na Motomaxu nebyly. Jako například, nebo byly, ale byly šíleně drahé. Jako například špice. Chápu, že tam měli jenom chromu, ale já nepotřebuji chromové špice a 20 korun za jednu špici fakt nedám. Takže budu ještě objednávat z Motokrantu, které je sice drahej, ale tam ty špice má levný a těch bude hlavně vlastně takový nejdražší artikl, který budu objednávat. Co ještě tak budu objednávat dalšího, tak to budou nějaký, už jenom nějaký lanka, nějaký drobnostní, nějaký věci, na které jsem vyloženě zapomněl, nebo co vyloženě nebyly na Motomaxu. Tak, já už tady rozdělávám. Vidím, že mi tady zase poslali spoustu filin, za což jim strašně moc děkuju, vůbec jsem z toho strašně šťastný a já tam z toho jsem se vždycky strašně těšil. Ale chválím je za to, že to dali alespoň do toho sáčku. Já tady mám dodací list, mám tam čelisti, matičky, výstupní řídel, řetězový kolo, stojan, klika, pružina, napínáky, těsnění, nějaký zapalovací pol a další věci. Jo, těsnění kohoutku, bobden dekompresorů, řetězí, těsnění kolena, zrcátko, šrouby motorů, ložisko, nějaký potrubní sání, buben, matice. Tam tam toho strašně moc, všechno vám to ukážu. Tady mám ty pitloviny na vyhození. Tak, první věc, se tady na mě usmívá, to je zrcátko. Já doufám, že není tak velký, že to je jenom obal. Až. Jo, jsem krásný. Můžete se na sebe podívat, jak jste umístění hezky inteligentně na židli. Teda, jestli to teďka vidíte. Zrcátko by mělo být dobrý. Má prej tu výhodu, že tam je nějaký kloub, nebo co mi říkal kamarád. A ten kloub, že prej nějakým způsobem, že to ty otřesy nějak vstřebává a že prostě není problém s otřesama a že v tom zrcátku jde krásně vidět oproti tomu klasickým, jo. Takže tady tohle zrcátko takový pěkný. To zrcátko stálo nějakých 200 korun, jestli se nepletu. Zrcátko, 250 korun. Tohle zrcátko stálo 250 korun, ale myslím, že se ta investice do toho zrcátka vyplatí.
jestli se mi osvědčí, tak si budu kupovat to samý na limetku a tady na tom cestovní mám v plánu ještě dodělat druhý zrcátko, ať mám prostě dvě zrcátka do páru. Je to lepší, když cestujete, že jo, tak je to prostě lepší. Tak zrcátko zpátky do toho, ať to ještě nepoškrábu. Tak, zrcátko okem, další pitloviny. A stojánek, paráda. Na ten jsem se těšil a jsem zvědavý, jak je udělaný, jelikož je drahý jak svině. Tenhle ten stojánek to vím z paměti. Tenhle ten novej stojan stojí prosím pěkně 400 korun a toto má Motomax jako jeden z nejlevnějších obchodů, co jsem viděl. Není problém ho sehnat za 550. Jo, takže tenhle ten stojan mám úplně vlastně novej a teďka nemám na čem to vyzkoušet, jestli je dobrý. Doufám, spolíhám na to, že ty rozměry a všechno, že to bude pasovat, jestli ne, tak budu fakt neskutečně nasranej, protože u té druhé výroby si člověk vlastně nemůže být jistý ničím. Že? Tak, zpátky do obalu, ať se taky nepoškrábeš. Jinak ten stojánek dám ještě nalakovat na červeno, protože jsem si všiml, že ten originální byl taky na červeno nalakovaný, tak ho taky nalakujeme. Tak, co tady máme? Tady je to nějaký těžký, to nebude jenom víc páska. Budou ty čelisti. Ne, buben. Bubínek. Tady mám nový bubínek. Protože tady ten originální, když se na to podíváte, tak už je celkem vychozený, ten co tam byl teďka, doteď, tak už je celkem vychozený. A já doma nemám žádný úplně v pěkným stavu a tenhle ten myslím, že za 400 nebo kolik to stává, 430 korun, myslím, že to je dobrá věc a že to té babetě neublíží. Navíc mi přijde, vole. Se podíváte na stěnu tohoto, jako to rozbalím. Jo, srovnejte tloušku té stěny, ty vole. Ono je to celkem mají lehčí, jsem zvědavý, jaký, kolik to bude lehčí, když to osadím. Když to osadím tady těma paknama, ale já myslím, že to bude stejně lehčí. O dost. To mám pocit, že tohle je trošku taková nemilá zpráva, no. No doufám, že s tím nebude problém. No uvidíme, co se to ukáže časem. Pryč. Tak, tady mám dál, jo, tohle je rozetka. Nová 51 zubová rozeta. Chtěl jsem takovou tu originální, ale tu bohužel buď to neměli skladem, nebo už se nedělal. Tady tahle mi přijde taková ta druhovýrobní. Já nevím, ta originální má prostě takový to vykrojení, nemá úplně tady takhle ty zuby. Ale nová 51 zubová rozeta, měla by to být tam myslím Motomax kvality, nebo nejsem jistý, jestli nabízejou ty dvě kvality, to fakt nevím. Prostě nová rozeta, to chci říct, jo. Snad vydrží. Tak, a už se dostáváme k lankům, samozřejmě lanko zadní brzdy. To je bezprecedentní, to jsem muselo koupit, protože tam to bylo totálně na hovno. Další věc, jo, to bude, jo, to je lanko dekompresoru. To se taky musel koupit. To bylo další bezdepresent. Prostě si to musel koupit. Tak, stej mám dál. Dál. O. Akorát, to padá. 13 zubové kolečko, toto je Motomax kvalita, tím jsem si naprosto jistý. Já doufám, že když to na to nasadím. Jo, veškerá žádná vůle. Nehoulinka tam je, ale ta tam být musí. Jo. Takže nové ozubené kolečko s novou oskou. Neojetou, krásnou, pěknou. Na tu ještě budu muset sehnat teda novou tu. Nový segrovky, ale to už je totální detail, ty segrovky seženu každým železářstvím. Takže taková další věc. Tak, co mám tady? Jo. Vidím, že tady jsou nějaké ty drobnosti. Se mi zrovna dvakrát rozdělávat úplně nechce. Tady mám novou hadičku ke karburátoru, protože ty bývají vždycky tvrdý a když je tam mědý, vždycky to bývá problém to nahradit, tak jsem si ukoupil za nějakých 10 korun.
samozřejmě nový šrouby do motoru, taky když je tam měli za takovej pakatel, tak jsem si je koupil. Akorát teda nevím, na co jsou tam nějaký ty malý šrouby. A jo, to budou šrouby deklu. Jo, to budou šrouby na dekl, na ten plastový dekl. Takže sada šroubů, ta stála myslím 50 korun, taky myslím, že dobrá věc. Nějaký těsnička tady mám, kufera, ložisko nějaký. Jo, tady mám novou pružinku, protože tam ta byla právě zrezlá. Novej zapalovací pól, který jsem si koupil vyloženě do zásoby, protože teďka v poslední době mi celkem často odcházejou. A nevím, dvě, tři za rok vždycky padnou, tak jsem si koupil jeden do zásoby, takže tady tohle je myslím dobrá věc. Napínáky řetězů samozřejmě nový, nějaký klínky, matičky. Tady tyhle ty čepy na těžký čelistí. Jo, nějaký blbosti, asi tam asi všechno jsem už vyjmenoval, nějaký pažinky ještě. To by bylo, tak. Tady je jeden motomax řetěz, druhý motomax řetěz, chtěl jsem teda ten čezřetácký, bohužel ten měli vyprodaný, takže jsem musel koupit ten motomax. Nemám s ním zkušeností, doufám, že se hned nevytahá a že vydrží. Protože je levnější, tak vám z toho celkem obaví. Tak, tady mám tu naše těžkých čelistí. Tady hned rozdělám radši a mrknu se na něj. Takže, ukáže, jak vypadáš. Možná se mi lehce zdá, možná se mi to jenom zdá, že tady tyhle ty zoubky, že jsou nějaký kratší, že možná ty originální jsou delší, ale nemám tady na porovnání žádnej, takže fakt nevím. Jo, a dál co tady je, tak jsou to těžký čelistí. Předtím mě spoustu lidí varovalo, sice tohle je Motomax kvalita, ale i tak mě spoustu lidí varovalo, aby seděli do toho bubnu. Aby, když se ojedou, tak aby prostě seděli dovnitř. Že ono kolikrát stačí, že se ojede jenom kousek a je tam špatný rádius za nich. A jakmile se ojede kousek, tak přestanou zabírat. Já bych samozřejmě jinak koupil jo, nekupoval druhový rovník, kdybych je nepotřeboval, ale bohužel neměl jsem je, že jo. Ty těžký čelistí většinou mají lidi na babetách, na kterých se jezdí, že jo. Protože bijou. Ty lehký čelistí jsou prostě ohodné. Takže unašek a čelistí. Tak. A tady bude asi nejdražší věc celé objednávky, jestli se nepletu, protože balík už je prázdný a nevím, kde jinde by to bylo. To je nová klikovka, taky Motomax kvality s ojnicou CKR. S CKRkem mám celkem CKR. Dobrý, už jsem selektor. S ojnicí CKR mám celkem dobré zkušenosti. Zatím ji mám teďka na limerce, na motoru, který relativně zatím zajíždím. Zatím jako žádný problém s ní není. Jede to pěkně, neklepe se to. Samozřejmě to je jako repasovaná, toto je první nová klikovka, kterou jsem kdy kupoval. Vždycky jsem dělal repas nebo vůbec nic, ale tady jsem si řekl, že když už je to ta babeta, která má být cestovní, na které mám ambice se dostat do Chorvatska, tak jsem si řekl, že by to asi nebylo na škodu pořídit celou novou klikovku. Absolutně bez vůdy, jo, myslím, že teďka jakmile ten motor složím, tak myslím, že 15 000 km můžu úplně bez problému najet a bez jediné poruchy, nějaké závažné. Pokud teda nezátřu, což je další věc. Ale vlastně člověk si to může takhle říkat, že jo, takhle si to představovat a potom to dopadne v závěru úplně jinak. Takže to by byla ta klikovka. Pěkně se točí a i v tom obale. Jde úplně samo. Kurva, to bude raketa. Tak. Klikovku ještě schovám, ale to musím extrémně opatrně. Protože
Já se celkem, jsem se i celkem divím, že to mají tak relativně jednoduše, lehce zabalený, když známe Českou poštu. Takže doufám, že tam při přepravě nevznikly žádný velký nárazy, nějak se to nějak výrazně nepoškodilo. Tak, co mi tady ještě zbývá? Jednu pružinku, druhou, třetí, čtvrtou, ano, to jsou ty startovací. Jeden, druhý, ano. Nějaké podložky. Jo, dá se, že by měl mít všechno. Sadu bufer, to jsem si koupil spíš do zásoby, protože jednu sadu bufer tady mám. Ale já mám rád, když tady k těm svým království mám vždycky jednu sadu ožisek, vždycky prostě, když se něco posere, dejme tomu někde v sobotu odpoledne se pojedu projet, něco se na té motor posere, bude potřeba to rozlisovat. Generálku motoru, když jste v tom už zruční, když už jste těch motorů udělali hromadu, tak 10 hodin, kdy se s tím pipláte a máte komplet motor hotový. Jo, s tím, že prostě rozlisujete motor, hned hodíte výkovku do mrazáku spolu s ložiskama, mezi tím to vyčistíte, nalisujete tam zase nový ložiska, bohatě stačí, pak těch 10 hodin to bohatě stačí. A aby vždycky, když se něco takového stane, tak abych byl schopný si to vlastně během pár hodin opravit a nemusel ještě někde objednávat nebo oblitávat obchody. Myslím, že to není zase tak špatná investice a už se mi to, párkrát se mi to už fakt vyplatilo. Jelikož babeta je zatím můj jediný dopravní prostředek, tak to tak prostě jsem rád, že tak mám. Tak jo, to by bylo asi všechno z rozbalení tohoto balíku. Tak jo, myslím si, že by to mohlo být úplně všechno. Tohle to byla taková ta největší zásilka a doufám, že všechny ty věci, pevně doufám v to, že všechny ty věci z té druhovýroby budou použitelné a že s nima nebudou žádný problémy. Celkem mám obavy z toho bubnu, to mě teda celkem vyděsilí. Schválně, až to budu nasazovat, tak schválně si to hodím ještě na váhu. Na to se ještě mrknu. Dobrý, to je asi taková jediná věc, která se mi zatím momentálně úplně nezdá z toho, ale uvidíme, jak to dopadne. Jinak, chci vás strašně moc poprosit. Zháním boční kryty, ty boční plasty na babetu. Takový ty dlouhý, určitě víte, o čem se bavím. Jo, tady mám vlastně část toho plastu, jo. Tak zháním oba dva tady tyhle plasty, aby byly při nejhorším v nějakým takovýmhle stavu, jako podřený, samozřejmě můžou být neskrácený, nějaký podřený, ale aby nebyly třeba pobarvený, nebo poprovrtaný třeba, nebo s pájkou nějak prostě popálený. Takhle nějak, aby byly v nějakým takovým rozumným stavu, tak oba dva tyhle ty plasty zháním. A ještě co zháním momentálně, to je pláčka dekompresoru, protože já tu 210 nemám, jako možná mám teďka jednu v merku, ale pořád aktuálně to zháním. A další věc, výfuk zháním, ale ten asi koupím, ten tam zatím nechám asi ten starší pobouchanej. A později koupím novej. Teďka jenom to dát to dokupit tak, aby to bylo ty zásadní věci v tom motoru, které by se blbě měnily, nebo nějaký takový ty věci okolo toho, co by byly prostě hůř měnitelné, tak to prostě hned vyřeším. A ty věci, které v stylu výfuk, nebo já nevím, třeba i ty plasty relativně vzato, takový ty věci, které se dají jednoduše povolením dvou šroubků vyměnit, tak to nepotřebuji úplně tak hrotit teďka aktuálně, ale chtěl bych, aby to bylo do srazu na vápenek, na vampirkách, aby to bylo prostě pěkný. Takhle, to by bylo asi úplně všechno k tomuhle tomu videu. Jo, ještě, kdybyste náhodou někdo z vás potřebovali cokoliv na vabetu, já vím, není to úplně v nejlepším stavu ty věci, co teďka nabízím, ale jsou použitelné. A jelikož vidíte 5000 tady za to a potřebuji ještě nějaké další věci dořešit, tak abych to nějak, jak tak zrozumě stihl, tak v popisku budete mít odkaz na Bazoš, kde máte, kde jsou věci, které prostě já prodávám. Tak kdybyste něco z toho chtěli, tak napište mi potom do e-mailu, že mě sledujete na YouTube Bourák Tom a domluvíme se klidně na nějaké individuální ceně. Tam jsem dal celkem takový jako relativně rozumný ceny a klidně bych vám, za to, že mě ještě sledujete tady na YouTube a přesto vám to vlastně tak, tak bych vám prostě dal ještě slevu do toho.
Neberte to jako nějaké navádění, dejte mi své peníze nebo tak, jenom prostě takový info. Tak jo, děkuju a někdy u nějakého dalšího videa se mějte. Čau.